To, co jste právě viděli, je kryptid nazývan Rake. Bledé humanoidní monstrum, které obývá místní lesy a zabíjí lidi. Na internetu koluje spousta videí, kde byl tento humanoid zachycen na kameře. Je zde však jeden háček, a to, že tento kryptid ve skutečnosti neexistuje. Nebo snad existuje? Místní lidé tvrdí, že tohle monstrum přežívá v lesích na severu kontinentu a že ho prý někteří viděli na vlastní oči. Já a můj kamarád Zuno jsme se tedy rozhodli, že se do toho lesa vydáme, přečkáme v něm pár nocí a zjistíme, zda je Rake pouze mýtus, nebo je opravdu skutečný. Dopluli jsme ke břehu, pozabíjeli krávy na jídlo a vydali se hledat nějaké místo na naší základnu hlouběji do lesa. Tady je to dobře rovný, kámo. Tak chceš udělat něco tady rovnou? Počkat, co je tady dál trochu? Tady jsou zase ty gejzíry. Jsou gejzíry. Hele, ale tady jsme furt na okraji lesa, půjdeme víc tamhle. Alfa, musíme zabrat, protože za chvíli bude noc. Za chvilku bude noc, no. Takže bych rovnou cestou vzal nějaký dřevo na tu bejsku. Jo. Nevím, ale jako jsou teda zvědavý, jako co tady v noci má podle všeho bejt. Když jsou furt nějaký legendy. Tomáš, jak když se díváš na ty videa? Jak když se díváš na ty videa? Co zjistíme? Jak máš třeba Uncanny Valley a tady tyhle ty lokace v USA, že jo? Tak víš co, já jsem se třeba díval na videa jako o Skinwalkerch a takhle a všichni lidi jako... Ten člověk, co to natáčel, tak se ptal jako místních a všichni říkali, že tam jako podle všeho něco je. Prostě. Že o tom ani nemluvte a potom tam šel natáčet a vůbec nic neviděl, víš co, tak si myslím, že tohle bude úplně stejná věc. Jo. Byli jsme celkem skeptičtí ohledně celé této věci s kryptidama. Pro naši bezpečnost jsme ale i tak měli brokovnice a nějaké náboje. Musíme najít fakt ten plac a prostě kopat tam potom už. Jo, pacha, borůvky, nebo co to je, bobule. Cestou jsme ještě pozabíjeli nějaké slepice na jídlo a rozhodli se, kde se zabídlíme. Ale já bych možná to udělal tady dole, co? Že tady jsme trošku jako víc lobby v tom lese. Kaž, tady díra dolů. Toho by se dalo využít, kamo. Místo jsme měli. Začal jsem tedy rychle stavět nějaké dřevěné základy a napojovat je na ten obří balvan. Tyjo, měli jsme si vzít nějaký ten písek. Potřebujeme okna, že jo? Já chci vidět ven na toho... Ten, kdo tady má bejt. Tady jsou ovce. Paráda. Chceme zahánět ten písek? To bychom se museli trošku vrátit, nebo... Tady možná někde bude písek. Jo, když tak zůstaň na vysílačce. Jo. Halo, slyšíme se? Jo, slyším, dobrý. Super. Hele, zkus trošku pohnout, protože... To slunko zapadá docela rychle. Co? Nějak jsi mě vypadl, halo, slyšíš mě? Je tady barevný písek. Jo, tak ho vem. Během toho, co byl Zuno pro písek, jsem pokácel ještě pár stromů. Jak seš na tom? Běžím do lesa, už mám písek, jdu do lesa, vidím tě. Jo, super, pojď. Absolutně nechci jako přes noc zůstávat venku, víš co, neznáme to tady. Tam red scent. Jo, to by mělo být úplně v klidu. Tak počkej, já vyrobím pec. Začal jsem se stavbou zdí a Zuno mezi tím našel železo v balvanu poblíž. A železo? Paráda. Tady v těch hromadách je železo, kámo. Jako vždycky jedno, jo? Tři? Aha. Tak dobrý. Tak hele. Popor a železo tam je. Dostavil bych tady tohle na střechu asi nějak kašlem prostě zatím. Je totiž noc. Nebo už se stmívá, víš co, a nemáme ani torčky, nic. Ano. V rychlosti jsme dostavili náš úkryt. Bylo tady docela útulno. Měli jsme dvě pece, truhlu, už jenom postele scházeli. Věřili jsme, že nás to před venkovním nebezpečím ochrání. Tak, a zkusil bych ten šutr trošku víc vykopat. Ty jsi říkal, že tam je železo, ne, v tom? No v těch menších hromadkách minimálně. A jo. A měď tady je, ale to nevím, jestli chceme úplně. Je, ty kráso! Zatím je další železo totiž, no. Toho železa tu bylo opravdu hodně a to jsme zatím nevkročili do žádné jeskyně. Vypadalo to, že štěstí bylo na naší straně. Jo, tady je najednou úplně takový teplý vzduch. Jo. Teda vzduch, zvuk. A tady do té dole bych dal trošku vypálit aspoň tři čárkouly, ať máme nějaký uhlí. Jo. Počkat, dívej, na. Tady máš nějaký bobule. No! Kamo! Kde jsi? Bloky, za tebou, zastavíš! Co to sakra bylo? Kamo! Kamo, já jsem mu dal dvě rány a já jsem se malem posral! Kamo!
Když jsem slyšel kruky, tak jsem otevřel... Ticho. Je pryč. Opatrně. Já nevím, jestli rozbil totiž zeď, nebo jestli rozbil jenom to sklo. Zeď, kámo, zeď rozbil, počkej, vydrž. Já zkusím něco, bacha. Máš slab, jo? Jo. Není tam, že? Ne, ale... Je tam! Zadělej to! Úplně. To z tebe jde za efekt. Nevím, kámo, už ho nemám. Z tebe šly nějaký bubliny. On tam stojí, kámo, přímo u té naší zdi tam rozbité stojí. Kámo, já... hele, máš nějaký jídlo? Já mám 32 stejků. Mám 15 stejků. 3 kuřata a... Dobrý. Hele, tak tím pádem já bych asi začal kopat branch mine. Já ho tam furt slyším. Já ho taky slyším. Já bych asi začal kopat branch mine do nějaké jeskyně. A jo. Zkusil si vyrobit aspoň lepší brnění, protože já nevím, co ti tohle může udělat. Taky nevím. Kouslo tě to nebo něco? Ne. Ale zpomalilo mě to úplně, mě to stanulo, kámo. Ty vole. Já jsem slyšel kroky právě. Tak jsem otevřel to okno. Kámo, ty vole. Já jsem se mohl psal. Já taky. Ale počkej, já vyrobím crafting table, máš ještě nějaký dřevo? Já mám crafták, já mám taky crafták. Aha, tak já už jsem ho vyrobil, aha. Nebo... Jo, je tam. No to je jedno, tak tady je další. Oh. Tady mám druhou pec. Kámo, nás se nenechá být. Mám ho zkusit trefit. Máš tam ten slab položený? Jo. Je tam furt? Počkej, pusni, já se chci podívat. No vidím ho. Neslyším ho, ale. On fakt rozbil to dřevo, kámo. Tam je. No nic, hele. Tady máš torčku, dvě torčky do levé ruky, hezky. A půjdem pod zem. Jo, kámo, nice. Musíme si totiž... To železo, co tam máme, tak je v těch pecích, který hlídá ten... Já se prokopu zezadu. Nějak, počkej. Kámo, opatrně, protože ty pece nejsou daný směrem k tomu šutru, víš? Kámo, on je hnedka tady. Ne, nechoď tam, neriskuj to. Očividně může zničit dřevo, měli jsme mít bunkr v tom šutru hnedka od začátku. To byla blbost stavit barák ze dřeva. Já si myslím, že třeba může prolézt jenom jako oknem, jo? Nebo tak? Co je? Patrně. Slyším ho! On je venku. Tady je dřevo, počkat. Bacha. Yes! Zadělej to. Kamo, myslím, že je pryč. Ne, není! Zas! Rychle! Mě se rozbíjí krumpáč, asi vyrobím nový krumpáč. Znovu se po chvíli podařilo vzít železo z naší pece. Mám železo. Nice, paráda. Slyšíš ho? Já už ho neslyším. Neslyším. Ale nechci vám. Kamo, slyším ho. Slyšíš ten dřev? Jelikož začínal den a vypadalo to, že je rejk pryč, přestavili jsme dřevěné části úkrytu na kamene. No takže, hele, dřevo není safe. Dřevo není safe. Vůbec safe. Ale kamen očividně jo, takže můžeme mít takhle kamenej bunkr, ale bez oken, bohužel teda. Ale myslím, že jak teďka zařval, tak to znamenalo, že prostě utekl. No snad jo. Tím jak se, on se začal rozednívat, víš. Takže jenom v noci je teda jo. Vypadá to, že jenom v noci, no. Hele, vzduch je čistý. Tak, všechno je vyměněný za šutr. A kolik tam máme toho železa? Já mám 14 a teďkom se vypoluje dalších 10. Jo, dobrý, hele, ale i tak bych prostě šel udělat branch mine. Nebo, hele, dokud je den, chceš jít podívat do okolí? Třeba tady někdo ještě bydlí v tom lese, víš co?
Jako někdo, jako přátelský. Vyrobili jsme si štíty a nějaké části železného brnění a šli jsme se podívat po okolí, dokud byl ještě den. A my si pak musíme pamatovat cestu zpátky. Yes, kamo! Paráda, paráda. Hele, ale jak budeme mít dobrý věci, tak já bych se tu bestii pokusil skrotit. Prostě bych ji zkusil jako zastřelit, jestli to jako vůbec bude možný. Víš co, budeme, když na to budeme dva, tak máš jakoby 4 rány během 2 vteřin. Hele, vesnice! Vesnice. Oh, okay. Je tady někdo? Heraldy. Postele. Nice. Vemem 2 postele teda. Za ty 3 emeraldy jsem koupil železnou sekiru a z vesnice jsme pobrali vše potřebné. Cestou zpátky jsme trochu zabloudili, ale naštěstí jsme se domů vrátili před setměním. Jo, tady, dobrý. Jo. Já už jsem si myslel, že budeme muset přečkat někde venku. Jelikož ale začínala noc a my potřebovali lepší věci na obranu, rozhodli jsme se kopat důl. Nic, ale já bych šel normálně pod zem. Máš torčku? Nemáš, že? Mám jedno. Jo, tak mě uhoď, já si budu svítit. Jo, počkej, ale tady vlastně byla ta jeskyně, ne hnedka? Jo. Mám si udělat železný meč? Můžeš. Já mám teda zatím jenom sekíru, co jsem si koupil, ale taky bych si měl udělat meč. Tady někde to bylo, ne, ta jeskyně, myslím. Tady. Jo, dobrý. Počkej, já tam zkusím skočit a podívám se. Nebo můžeš jít se mnou asi. Jeskyní jsme propluli a našli jsme nějaké železo a taky nějaké uhlí. Jo, mám uhlí a jsou ve vzduchové kapse, tady jsou bubliny z těch magma bloků. Slyšíš mě? Tam, kde jsem byl, se dalo vyplavat nahoru a vedlo to do další jeskyně. Pobrali jsme tam všechno uhlí a vydali se zpátky kopat ten důl. Dobrý den. Musel bych prostě kopat dál, jestli najdem nějakou jeskyň. Jo. Jeskyň? Kivka, jo. Jeskyně byla opět zaplavená, ale našli jsme tady docela dost železa. Zkusíme se podívat dolů. Je to docela klaustrofobní, ale hele, Iron, paráda. Dia! Tato klaustrofobní jeskyně nás dovedla k další spoustě železa a taky nějakým diamantům. O? Jo! Jejda! Kamo! Jejda! Ale diamanty další, yes! Nice. Tak počkat, musíme to vypálit, ale. Nice, ale já si vyrobím krumpáč. Tady to je jak výtah. Ty vole, dobrý. Hele, tak já vezmu jedny dveře, nebo vyrobím si nový. A jdu tady pro ty diamanty. Jenom jeden. Než jsme se vydali do té obří jeskyně, pobrali jsme všechno železo v té zaplavené nad námi. Nemlať těma dveřma. Hele, chtělo by to, aby jsme oba dva měli minimálně diamantový chestplate. Iron brnění je sice super, ale víš co. OK, hele, myslím, že bychom mohli jít tady sem dolů. Plán zněl jasně. Najít dostatek diamantů, alespoň na 2 chestplatey. No nebo. Ty kráso, dívej, kolik tady je. Tam jedno orečko, druhý, třetí. Třetí, ano. Ty vole. Jedna. Dva. Já mám teďka 3, tady byly 2. To znamená, že už máme na jeden čist diamantový chestplate. Další. Kolik? Nice, paráda. 4 diamanty. Hustý, paráda. Mám 9 diamantů. Hele, jako čím víc, tím líp samozřejmě, jo. Hele, tam jsou diamanty. No, to bude ale asi jenom jeden. Myslím, že tady jsme ještě nebyli. Hele, tady. Tady je další. A víc jak jeden. 2 mám. Hele, další, třetí. Nice, mám 7 diamantů. Ale počkej, tam vidím v dálce další, tak je rovno vemem. Pojď. To bychom měli. Diamanty na 2 chestplatey. Sice by bylo lepší mít celé brnění, ale doufali jsme, že tohle bude stačit. Paráda. Tak ale teďka jako... Teď si klidně týpek může přijít, víš co? Ať nechodí, ale... Příjemný vánek. Ano. Počkali jsme do setmění a připravili se na to, že si tu bestii konečně podáme. Oh,
A fantomové, sakra. Kde? Oh, za tebou, za tebou! Pojď dovnitř! Jde do něj, za... Dostává! Přebím, přebím! Dostal! Kamo, jsme na jedva, on neví na koho jít prvně! Dostal! Pojď, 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 pojď! Kámo, kámo! Vypadalo to, že Rake nevěděl, na koho útočit dřív. Proto jsme věřili, že se nám ho podaří sundat. Vacha, zombík! Vacha! Ty vole! Pojď, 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 pojď! Rychle! Au, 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 au. Víš, tak se schov, hele, dojď se. Toho už musíme ale zabít, to není možný přece. Kamo, mám málo, mám málo. Tady je spousta příšer, zalez dovnitř, zalez dovnitř, zalez dovnitř. Ne! Pojď dovnitř, rychle. Nice. Chvíli jsme na něj ještě stříleli z ukrytu, ale vypadalo to, že to nemá žádný účinek. Rozhodli jsme se počkat, až uteče pryč, abychom nevyplýtvali veškerou munici. Vypadá to, že utekl. Není tady, že? On někam utekl. Utekl. Vypadalo to, že Rake zmizel. Zabarikádovali jsme se v našem bunkru a šli jsme spát. Bylo jasné, že Rakea není možné jen tak zabít, tak by dávalo smysl tohle místo co nejdříve opustit. Místo toho ale, abychom odsud hned ráno vypadli, jsme šli prozkoumat okolí. Ano, opravdu skvělý nápad, když víme, co tady v tom lese žije. Nic zajímavého jsme však nenašli. Tedy možná kromě menší propasti, ve které byla spousta uhlí. Než jsme se ale nadáli, začalo se opět stmívat. Místo toho, abychom zůstali u sebe, jsem se šel porozhlédnout kolem. To však byla osudová chyba. Kamo! Kamo, on je tady! Kde seš? Kde seš? Tady se plazí! Jsou blízko u té vesnice, kde seš ty? Běžím směrem k vesnici, já jsem ještě kutal. Kamo, jde po mě! Kamo, mám málo, umírám. Pomoz běžím. Mi. Běžím. Běžím, ne!